Ani ses netrefil! Napíchnul jsem se jim na bezpečné kanály a vypadá to, že Valerii přemístňují k vrtulníku. Ach, sakra! Musí vzít na Pagal nebo Jakutan. Musíš se dostat přes bunkr k přistávací ploše. Potíže v tom, že už všichni o tobě vědí. Zrovna teď jsem tak nasranej, že na tom vůbec nesejde. Thank you.
jsem trik. Slyšíš mě? Pořádku! Páni, co to ksakruje? Co vidíš? Absolutně nemám ponětí, ale tohle určitě není žádný opičák. Teď to prdá s tebou! Jo! Slyšíš něco? To bylo! Co to bylo? Slyšel jsi to?
Slyšel jsi to? Někdo! Ty tam! To je pro tebe! Se ti to! Končíš! Dostanu tě! Zdej to, frajere! Stanu!
Je po tobě, frajere! Tady jsi v pořádku! Slyšíš něco? Slyšíš něco? Tam je! Budeš se modlit, abys už zdechnul! Líbí se ti to? Končí! Co se tady stalo? Končíš! Je čas na kopat, ti prdel! Dáš si! Žoldáci jsou tady, hni sebou, Jacku, nemáš moc času. Pilot.
Jacku, pomůžeš mně a já pomůžu tobě. Jako první věc, zlikviduj elektrárnu. Fajn, udělám to, ale chci vědět, co se to... Až zničíš elektrárnu, tak se sejdeme v Kriegerově hlavním archivu. Jacku, poslouchej. Nedaleko je malý tábor a jeho velitel má nějaký speciální noktovizor. Bude se ti hodit k orientaci v elektrárně. Bude se ti hodit k orientaci v elektrárně. O čem to žvaní? Tahle chatrče... Slyšíš něco? Tam je! Slyšíš něco? Sejměte ho! Zdrž ho, seženu ostatní! Přímo mezi oči, šmejde! Seš mu vanší! Vím, že tam jsi! Rozstřílím ti drž...
Oh!
jo! Tam! Co se tady stalo? Stačí, když půjdeš pořád po cestě džunglí. Označil jsem to na tvém GPS, takže to nemůžeš minout. Ale chraň si prdel, po útěku Trigenu posílili hlídky. Haló? Teď jsem tě dostal! Nemůžeš se schovat na pořád! Natrhnu ti prdel!
zničili elektrárnu, budeme muset způsobit nárazovou vlnu. Nejdřív budeš muset najít předáka a prohlídnout si plány. Pak bych měl být schopný... Popředu nalevo!